Řekl bych, že na první pohled je vám zřejmé, proč mám na očích tyto speciální brýle na pozorování zatmění slunce. Bude totiž potřebovat v pátek 20. března, kdy k takovému úkazu dojde. V novinách si už teď můžete číst o tom, že při zatmění slunce dojde k rozsáhlým výpadkům elektrického proudu, to kvůli slunečním elektrárnám, a určitě se také objeví nejrůznější apokalyptické vize. Realita ale je, že zatmění slunce, částečné nebo i úplné, je především úžasný astronomický úkaz, který by se si v žádném případě neměli nechat ujít. Pozorování není nějak složité, určitě ale potřebujete nějaké filtry, které nám sluneční svit, oslnivý sluneční svit, dostatečně vhodným způsobem zeslabí. K tomu slouží právě ony brýle, které jsem měl před chvilku na očích, ale v nouzi můžete použít například skleněné filtry, které se používají při sváření. Ty koupíte například v pracovních pomůckách nebo v pracovních potřebách. A když bude úplně nejhůř, tak samozřejmě i nad svíčkou očouzené sklíčko, ale to skutečně, když bude úplně nejhůř. Jak vlastně bude celý úkaz probíhat? Je to jednoduché. Především doufáme, že bude pěkné počasí 20. března dopoledne. No a pak už nepotřebujete nic jiného, než vyjít někam pod oblohu a na sluníčko se s brýlemi, s filtrem nebo začouzeným sklíčkem podívat. Zhruba kolem 9:30 se v pravém horním rohu oslnivého slunečního disku objeví temný měsíční kotouč, který bude postupně to slunce zakrývat a slunce nám bude postupně za měsícem mizet. Největší část slunce bude zakryta v 10:45, plus minus nějaká ta minuta, ale na tom nesejde. No a pak vlastně bude ten měsíční disk opět ze slunce ustupovat a kolem 12. hodiny se všechno vrátí do normálu. Určitě bude probíhat pozorování zde u nás na Brněnské hvězdárně a pravděpodobně i na řadě jiných hvězdáren v České republice. Podívejte se na stránky ženemevesmír.cz a nebo na stránky astro.cz, kde je seznam všech míst, odkud se můžete dívat i s nějakým komentářem. Zatmění slunce je velmi jednoduchý astronomický jev. Vzniká tak, že se mezi Zemi a slunce postaví náš měsíc a jeho temný kotouč pak částečně anebo úplně zakryje slunce. 20. března při pohledu z České republiky uvidíme jenom částečně zatmění. Měsíc skutečně zakryje jenom část našeho slunce. Ale kdybyste se tento den ocitli někde v severním Atlantiku, například na Faerských ostrovech, tak uvidíte, jak měsíc zakryje slunce úplně, takže odtud bude viditelné úplné zatmění slunce. Bohužel předpověď pro tuto část Evropy a pro toto roční období není příliš optimistická, takže je otázka, jestli by se vynaložené prostředky na takový výlet skutečně vyplatily. Na druhou stranu zatmění slunce je vzácný jev a rozhodně byste si ho neměli nechat ujít. Vždyť vlastně další šanci přímo z České republiky dostaneme až za 6 roku, 10. června roku 2021. A kdo ví, jestli ten den bude také pěkné počasí.